Tak přátelé. Ale jasně, tak dvě věty. No, z andělských kůrů, z andělských kůrů cherubinských přišel signál, že můžeme začít. Tak já myslím, že bychom teda mohli se do toho pustit. Jsem teda úplně šokovaný, kolik se vás sem vejde. To už začíná připomínat takový ty soutěže, kolik lidí se vejde třeba do Fiata. My když jsme vlastně s Honzou Cherubínem uvažovali o tom, jak bychom mohli pokračovat dál v těchto setkáních, tak já jsem říkal, že by se mi líbilo, kdybychom zkusili opracovávat a soustředovat tu pozornost na něco už jako konkrétnějšího a dejme přes ty obecné témata si myslím, že jsou užitečný v tom smyslu, že člověk může dojít do nějaké právě hloubky a každý si z toho může něco odníst. Ale ono pak někdy není špatný, když se třeba dotkneme něčeho úplně konkrétního, myslím tím konkrétní příběh nebo nějaká konkrétní verze příběhu. A z ní si pak každý může vlastně taky odvodit, že jo, to, co pro něj je na tom inspirativní, nebo to, co jemu může pro jeho život být užitečný. A já jsem navrhnul, protože filmy, jak říkal někde Luis Buñuel, a já s tím absolutně souhlasím, až teda na to, že bohužel film se vydal úplně jinou cestou, než kterou ho nasměroval Luis Buñuel. Luis Buñuel říká, film, lidstvo, vlastně celou dobu, co to lidstvo tady jako nějak existuje, tak se hledá, řekněme, nosič, nějaká cesta, nějaký transfer snu. Protože už jsme tady o tom, myslím, mluvili, pro člověka je sen jedna z nejpodstatnějších informačních cest. Je to zvláštní. Jo? Manželka manželovi 30 let něco vykládá, on ji vůbec neslyší, a pak má jeden sen, se cvakne mu to a už jako ví, co mu ta manželka těch 30 let povídá. Z toho vidíte, že v podstatě, když něco je pouze smyslové, tak je to pro nás nepřesvědčivé a já si myslím, že to je v pořádku. Zatímco když to jde zevnitř, když je to snové, když se to dotýká duše, tak to člověka přesvědčuje mnohem více a mnohem více se ho to dotýká. A Luis Buñuel někde řekl, že film je médium, který ze všeho nejvíc připomíná sen. No, ze všeho nejvíc se vlastně blíží tomu, co nám dává sen. No, proto se toho musel lachytit továrna snů, továrna na sny. Protože my si neumíme sny vytvořit sami. Potřebujeme továrny. Jo? Proto mám rád Buñuela, který není továrna na sny. A proto bych řekl, že v současné době ten film je v tak obrovské krizi, protože se ukázalo, že to je jako jednak velmi dobrý biznis. A jednak, že když potom manipulujete lidi skrze filmy, tak v podstatě se dostáváte daleko hlouběji do jejich podvědomí. A je to mnohem účinnější. Třeba ty podprahové reklamy, že jo, to je velmi zajímavý, když já jsem třeba jednou viděl film, který se mi se jmenoval Příchod satana. A říkali, že na něm pracovali nějaký lidi třeba 25 nebo 30 let. Bylo to teda nesmírně zajímavý, protože tam právě používali ty podprahové záběry. A úžasný na tom bylo, že se normálně koukáte na film, tam něco vidíte, a pak jenom máte jenom takového divného záblesku, tak se tam vrátíte, zpomalíte, dáte to na ty obrázky a najednou tam vidíte, že tam je chlap a ten takhle vyhodí karty do vzduchu. Ale to vidíte jenom, když to zpomalíte po jednotlivých obrázkách. Jinak to tak jako nevypadá. Jo. Takže z toho je vidět, že to je médium, který opravdu proniká velmi, velmi hluboko. A samozřejmě proto je asi důležitý zrovna vůči tomuhle médiu být velmi ve střehu, protože
je, když se toho chopí někdo, kdo nemá s váma úplně dobrý úmysl, a já si myslím, že dobrý úmysl s váma nemá nikdo, kdo vám chce třeba například vnutit svůj názor nebo svoji vůli, nebo vás o něčem přesvědčit. Myslím, že tam už člověk musí být velmi ve střehu, a pokud má ještě k dispozici tady to, a vy se třeba ještě nudíte a pouštíte si nějaký píčoviny, prostě jenom proto, že máte 2 hodiny čas. To jste opravdu vynikající oběť. Ale přesto, i přesto, že filmy jsou dneska v katastrofálním stavu, myslím, že na světě, nedávno jsme s klukama vedli asi půl denní debatu a zkoušeli jsme jako najít ty tvůrce, který fakt jsou jako možný, je možný je považovat za tvůrce. Já jsem řekl, že jich není ani 5. Nakonec jsme se dobrali asi číslu 7 nebo 8. Tak to považuji za optimistický. Buñuel bych řekl, že je někde na prvním místě. On je něco, jako je v té psychologii ten Jung, tak myslím v tom filmu je ten Luis Buñuel. Ale přesto se občas stane, že i ten Hollywood prostě vyprodukuje něco, co je pozoruhodný, byť, jak říká jedna moje kamarádka, protože je to hollywoodský film, tak je vlastně plný amerických keců. Ona tomu říká americký keci. Většinou to v těch amerických filmech je až na konci. V tomhle filmu je to skoro pořád. Ty 2 hodiny jsou vlastně 2 hodiny amerických keců. Přesto se mi zdá, že skrze tyhle americký keci proniklo velmi zajímavé sdělení. A chtěl jsem teda na něj upozornit. Ten film se jmenuje Jak přicházejí sny. Radši se nebudu ptát, kdo ho viděl a kdo ne. Jo. Že stejně ho musíme převyprávět, aspoň z části. Že každý stejně viděl jiný film. Mně na tom filmu vlastně, já mám dojem, že mně se to občas stane, že mi nějaký klient řekne, hele, koukni se určitě tady na to, nebo přečti si tady to. Čímž ve mně obvykle vzbudí ten nejsilnější odpor k té věci. Ale pak se někdy stane, že prostě to tak najednou tam je a prostě to tam běží. A tak to bylo i tady s tím filmem, najednou tam něco jako běželo, teď jsme to chtěli někam dávat jinam. A já říkám, počkej, jak se to jmenuje, tohleto, aha, tak pojďme se na to zkusit podívat, dáme tomu těch 10 minut. Jinak, já vím, že to asi už dneska dávno samozřejmě víte, protože jste určitě podobně zkušený jako každý televizní divák. Ale když nepřepnete film do 10 minut, tak už ho nepřepnete. On přepne vás. 10 minut jste ještě v nějakým aktivním stavu. A pokud jako v těch prvních 10 minutách skutečně jako máte pocit, že to je kravina, že byste to měli vypnout, přepnout nebo jako věnovat pozornost něčemu jinému, určitě to stojí za to. Protože pak už jako pozvolna se vám to začne zakusovat do duše a do mozku. Pak to nepřepnete a po 2 hodinách si řeknete, ty, budete zničený, unavený, otrávený, ještě budete jako uvažovat o celosvětovým spiknutí blbců, no, anebo co já vím, homosexuálů, to je jedno, záleží, jak ten film je zrovna zaměřený. Tak tady ten film, vlastně ještě než jsem ho přepnul, tak mě jako zaujal, zhruba v těch prvních 10 minutách. První, vlastně musím se přiznat, že mě, je to podobný jako v tom snu, že mě vlastně zaujala už ta první scéna. Samozřejmě musím upozornit, já myslím, taky máte rádi, já toho herce mám docela rád, myslím Robin Williams. Tak první, když jsem chtěl ten film okamžitě vypnout, byl, no, oni se jim to někdy děje, že jsou jako maniodepresivní. Ale co mě vlastně, jako první, co mě opravdu jako úplně iritovalo, bylo, že tenhle ten Robbie Williams ve svých asi 60 letech byl namaskovaný na 20-letýho mladíka. A mě se úplně otočil kufr, prostě říkal jsem si, na to se prostě nebudu dívat. No ale dobře, řekl jsem si, to nemá cenu tady řešit. No a takže vynechme tyhle ty věci, i ve snu by se mohly stát. Zajímavý na tom je, že on prostě jede na nějaký lodi, na nějakém jezeře a pro mě z pohledu symbolického už to rovnou znamená, že máte nějakou svoji osudovou cestu, máte tu loď, jste to vy, jo? Je to vaše cesta, vaše zařazení v tomhletom vesmíru a on si tak tam v pohodě pluje.
a najednou do té lodi, zhruba tímhle způsobem, mu napálí jiná loď. Ukáže se, že v ní je taková dívka, tam mu změní ten směr, vychýlí a pak ještě jako vtipkujou. A vypadá to, že jako taková bezvýznamná epizoda, ale dívka už evidentně je zaujatá a ty duše se tam nějak spojily a setkaly. Takže z toho vlastně vznikne spojení životní. Oni potom se vezmou a mají děti. Myslím si, že nejzajímavější, nejvýmluvnější na té scéně, a v tom bych řekl, že jako je ten film přesnej, že opravdu rovnou je to takhle, prostě muž někam směřuje a žena mu ho rovnou vychyluje z té cesty. Jo. Už v tom si myslím, že to je archetypální obraz. Protože pokud žena, když jí ten muž zaujme, řekne, to je fajn, kam ty směřuješ, to je bezvadný směr, tak to, ať to sem, to nemá cenu, aby spolu dál byli, že jo? Ona rovnou musí říct, no jako směřuješ sice hezky, ale jako šlo by to líp, nebo směřuješ jinam, nebo ta loď by měla být červená, proč je zrovna modrá, jo? Prostě to je v pořádku, jo? A toho muže to samozřejmě zaujme. A ten film je jako velmi zajímavý tím, že vlastně ukazuje rovnou ten archetypální vztah a taky ukazuje na jednu strašně zajímavou věc, kterou já tu terapii dělám přes 20 let a můžu vám říct, že výjimky najdete pouze v tom případě, že se ty role otáčejí. To znamená, že muž je vlastně žena a žena je vlastně muž. Ale v zásadě je to tak, že žena, jakoby, a zvlášť v tomhle světě, je magnet, přijímačka, která velice dobře a velice přesně vnímá problémy. A ten muž se do toho okamžitě chytí a hledá řešení. Takže ona manifestuje problém a on hledá řešení. Ona říká, to je v hajzlu, a on řekne, nemáme z čeho zaplatit nájem. On řekne, ne, vůbec, to zaplatíme skvěle. Já jsem teďka získal výbornou půjčku. Je to skvělý prostě, jo. A takhle pokračují dál a dál a samozřejmě to musí někam gradovat, že jo. A v tomhle filmu to graduje velmi pěkně. Takže on si jede po lodičce, ona mu prásne do té lodičky, najednou vy vidíte, jak mají tu svatbu, pak mají ty děti, pak děti jedou někam do školy, veze je chůva autem a pak už jenom vidíte pohřeb, protože děti jsou jako zabitý v té nějaké autonehodě. Ta žena zareaguje úplně skvěle a je to podle mě, a samozřejmě musím ještě říct, že tam ten film je udělaný dobře i v tom, že on vlastně akcentuje ty, ne tak ani linearitu toho příběhu, ale významové prvky. Jo, ty duševně významové prvky, to znamená, že vy sice sledujete nějaký děj, ten můžete v pohodě sledovat, ale nejpodstatnější, a to k tomu oni to občas vracejí, jsou takový určitý ty momenty, jo. Nevím, jestli jste to někdy zažili, když s někým jste třeba 20 nebo 30 let a právě Jarda si z toho dělá občas randu a říká, je to hezký, když po 30 letech vám třeba manželka řekne, víš, když jsme spolu tehdy byli na první dovolený, a ty si mi prostě řekl, že ty šaty mi nekoupíš. Já jsem cítila, že to přeturčuje náš vztah. Já vám můžu říct, že já, když jsem se poprvé oženil, tak jsem zažil úplně skvělou věc. Jo. Nejdřív jsem poprvé navštívil tu svoji teda vyhlídnutou ženu, která mě zaujala tím, že po 5 minutách rozhovoru nastavila ruku a řekla, že si dáme páku. No to podobně jako s tou lodičkou, ale tam bych řekl, že jako trochu jinou eleganci. Tak já, když jsem poprvé, já jsem po 3 měsících se s ní šel rozejít a ona mi řekla, že budu tatínek, a protože byl komunismus, tak se to řešilo prostě svatbou. A bylo na tom hrozně zajímavé, že jsem teda najednou seděl u nich na tom nějakém obědě. Dobrý den. Teď tam byla babička, maminka, tahle ta
moje nastávající, je takhle seděl jako kolem toho stolu. Takhle kousek dál seděl nastávající tchán a četl si National Geographic. Hovor vedla zejména matka, paní matka, babička občas korigovala a teď došla řeč na nějakou jako věcnou otázku, například když řeknu počet obyvatel Kostariky. Protože on tam dělal nějakýho ataše a tam se právě narodila ta moje budoucí žena, jo? Nebylo to úplně bez významu, mělo to nějaký kontext. Takže abych jenom věděl, tam se ona narodila, teď řekla nějaký ten počet těch obyvatel. To byl jediný okamžik, kdy jako můj nastávající tchán zasáhl do rozhovoru a řekl o 1 nulu míň. Jo, řádově prostě on říkal třeba 10 milionů a on řekl ne, to jenom milion. A nastal takový zvláštní mrazivý ticho. A ona potom řekla, řti si, Františka. A teď bylo strašně zajímavé, že vlastně, já jsem teda, když potom to začalo, jo, to byly dva roky rychle kurzu, já jsem teďka dodělal jednu knihu a hodlám se pustit do další a ta se bude jmenovat Opravdový horor. A tohle by byl základ jako toho příběhu. A tahle ta moje tchýně jako trávila hodně času u nás doma. Měla svůj klíč a takový svůj rytmus. Ta moje žena většinou chodila na nějaké cvičení, pak jsem zjistil, že vlastně až to není tak úplně, no nějaké cvičení to asi bylo, ale ten cvičitel říkal, že už tam dlouho nebyla, asi půl roku, když jsem teda zjistil, že z nějakého důvodu, že tam prostě není. No a tahle ta tchýně trávila spoustu času, že já jsem byl s dítětem doma sám, skoro furt, anebo s tou tchýní. Jo. A ta říkala, měla dvě historky, respektive dvě témata. A to první téma bylo, velice mě mrzí, že moje dcera si nevybrala tvýho bratra. A já jsem si říkal taky, že by to jako, že by mě to taky samotného zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby byla s mým bratrem. Protože když se ta moje žena setkala s mým bratrem, mluvili spolu 5 minut a on vzal zapalovač a zapálil jí vlasy. A když jsem se potom ptal, proč, tak on řekl, no, já jsem jí řekl, že má pěkný vlasy. Ona řekla, nemáš na to, aby si je zapálil. A on vzal zapalovač a zapálil je. Námořník prostě, nejde daleko jako všem. Takže jsem si to tak představoval, jak by to vypadalo, kdyby tuhle ženu si vzal ten můj bratr. Jak by si to bývala přála ta její matka. To bylo jedno téma. A druhý téma, proto to říkám, vypadalo takto. Byl to takovej jako vlastně mytologický příběh. My když jsme se vzali tady s Františkem, tak on mi po svatbě řekl, já budu doma dělat všechno. Já budu uklízet, luxovat, prát, žehlit, vařit, budu chodit na nákup. Úplně všechno budu dělat. Jenom prosím tě, jedinou věc po mně nechtějí, já nevím proč, já mám k tomu nějakou alergii nebo co, já nemůžu mít nádobí, ale vynahradím ti to ostatníma aktivitami. Teď bylo takový dlouho, takový ticho a pak řekla, chápeš to? Říká, no, ještě nevím, co mám jako chápat, nebo nechápat. Taková zrada. A pak měla ještě, pak to občas dokládala ještě jednou takovou skvělou prostě takovým argumentem, jo. Říkala, víš, jak vypadá dokonalý vztah? Já jsem si říkal, no tak určitě nevypadá tak jako ten tvůj, co máš s Františkem, že jo. Nebo jo, já nevím, prostě, ale přes...
Já ti řeknu, jak vypadá dokonalý vztah. Já mám jednu kamarádku, jmenuje se Jana. Ona hraje divadlo, je to herečka. Na Vinohradském divadle. Ona teda se obětovala rodině. Mohla být velká herečka, no ale musela být doma s dětma. Teď je tam spíš takhle v pozadí. Ale to je taky práce, víš? Já jsem říkal, jo, určitě, to je jasný, to já chápu. Ona přijde domů z toho zaměstnání a je tam večírek. Baví se tam lidi. Všechny židle jsou obsazený. A víš, co udělá její muž? Vstane a nabídne jí židli. Takhle vypadá dokonalý vztah. Tak jsem tak jako si říkal, dobře, no. Proč o tom přemýšlet, že jo? Každý má svůj svět, každý má svůj vesmír, jako já ho nikomu neberu. Ale v tomto smyslu, samozřejmě, že ten film, kde ta žena dělá to nejlepší, co může udělat, to znamená, že konfrontuje svého muže s tím, že jeho optimismus je mírně řečeno jednostranný, anebo jednostrunný, se to poprvé vlastně ukáže. Jo, a to jsem chtěl říct, že ten film je právě hezky akcentovaný. Občas tam vidíte ty silné momenty. A tohle je ten silný moment. Ta zrada. To nádobí. Aby to bylo jasné. Je to hloupý takhle říct, jo. Ale když už jsem to tady načal, tak já to dokončím. Ten pán, ten můj bývalý tchán, já jsem tam vydržel 2 roky, jo. Pak jsem odešel, protože jsem se právě odmítnul nechat vykastrovat. Ale ten tatínek, to dopadlo tak, že on nejdřív mluvil do kolečka, potom chodil do kolečka, pak ho zavřeli do nějaký nemocnice, protože už neuměl prostě chodit jinak než do kolečka. Ta žena, ten, který neuměl mít to nádobí, ona řekla, že si vyběhala u doktorů, že se o něj doma bude starat, a když si pro něj šla domů, tak on skočil z okna. Ona se s nima soudí o to, že zanedbali péči nemocenskou, a já říkám, že to byla jeho poslední světlá chvilka. Jo? A to je to ono, to jsou ty silné momenty. Jo? Vy vidíte ten život, čti si Františku. Jo? Vypadá to jako něco normálního, ale je zatím tenhle příběh. Ta zrada. A tyhle ty určitý silné momenty ten film velice pěkně akcentuje. Jo? Vy nejdřív vidíte, jak běžejí ty události, a občas se tam vracejí ty uzly, ty momenty, kde se jakoby propíchne, jak to mezi těma lidma opravdu je. Takže, děti se zabijou v autě, žena na to zareaguje naprosto přirozeně, podřeže si žíly, respektive teplu. První, co mě zaujalo na to, no oni většina lidí si řeže žíly, jo. Protože většinou vám ukážou ve filmu, že si to máte řezat takhle, že jo. Když se jeden můj kamarád takhle chtěl podřezat, a já jsem byl první, kdo s ním teda po tom pokusu mluvil, tak jsem viděl, že má takhle to pořezaný. A když se dostal konečně někam sem, tak teda zašla týc krev a on si myslel, že to je hotový, akorát, že to byla právě žíla. Takže se pak probudil všude krev, jako a on zase jako nikam neodešel. A když jsem se ho potom ptal, jako jestli neví, jak se správně podřezává, tak říkal, že to viděl v tom filmu, protože ve všech filmech se to ukazuje takhle, prostě, jo. Tohle je jeden z mála filmů, už tě mě zaujal, kde je to správně takhle prostě, jo, má tam pěknou dlouhou prostě jizvu, takhle, když se chcete podřízout, tak musí takhle, můžete přestit. Jinak vám pak budou ještě, když to přežijete a ještě máte šlachy poškození, jo. Ona to teda nějak přežila. To byl první moment, kdy se absolutně zhroutila, ale vy to v tom filmu ještě nevidíte. Vy vlastně vidíte něco jiného. Vy vidíte prostě, děti jsou mrtví, život jde dál. O 6 let později, jo, třeba. On je doktor, ona maluje obrazy. On miluje výtvarné umění, je to něco, v čem se potkávají, je to jejich společný svět, malují si obraz, na kterým vlastně mají dům, vysněný jezero, je to jejich takový jako snovej svět. Najednou on končí v práci, ona telefonuje a říká mu, to je v hajzlu, já připravuju výstavu, měli tady přijít nějaký obrazy, nepřišli a já nemám co tam dát. A on, protože to nepochopil ještě furt, tak říká, no počkej,
tady by se dal dát tyhle obraz a tenhle obraz by se dal sem a vyjmenují 6 obrazů. Ona říká, jo, jo, to je pravda, to je vlastně dobrý, tyhle obrazy by se tam dali dát. No jo, jenže já je tady nemám a já pro ně nestihnu dojet. A on říká, tak já z práce pro ně dojedu, ne, a dovezu tě, je, no to je úžasný, to je skvělý řešení. Že on naloží obrazy, jede za ní do té galerie a vyjíždí do nějakého tunelu, předjíždí ho tam nějaký šílenec a pak už jenom vidíte bouračku. On takhle jako vychází ven, zkoumá, jak ty lidi, ty účastníci, ty nehody, jak jsou na tom a najednou jenom vidíte, jak letí auto a prostě smázne ho. Pak se doktoři o ně ještě chvíli starají a najednou je konec. Už v tu chvíli tam u něj je jakási bytost, takovej zvláštní průvodce, který mu říká, jsi mrtvej, už jsi na druhé straně. On říká, to snad není možný, to přece ne. A musím říct, že vzhledem k tomu, že tohle se stalo dřív než za těch 10 minut, tak mě to jako začalo zajímat. A říkal jsem si, tak kam se tohle bude vyvíjet dál? Kam se tenhle film bude vyvíjet dál? Ukázalo se, že chlapík skutečně zemřel, jeho průvodce je rozmazaný, on mu říká, proč jsi rozmazaný, ten mu říká, no protože ty mě nechceš vidět, až mě budeš chtít vidět, tak nebudu rozmazaný. Načež on je na tom pohřbu, kouká tam na to, prostě nechápe, co se to tam děje. Když chce svoji ženu vzít za ruku, tak ona má takový záchvaty, hrůzy. On říká, proč je tak nešťastná. Průvodce mu říká, až jí přestaneš tyranizovat, tak prostě to bude jako lepší. Pak ona sedí. Myslím, že jeden z vrcholných momentů je, kdy ona si píše deník, protože její cvokař jí řekne, ať si píše deník, že jí to pomůže. A on takhle je nad ní a říká jí, napiš, že existuju, napiš, Chris se mi jmenuje. Chris existuje, teď ona si jí třesoucí rukou tam, když píšete nějaký ten automatický text, napíše, Chris existuje, tak teď si to přečti, přečti si to. Ona se tam úplně, v podstatě je na hranici šílenství. A zase je tam ten průvodce, říká mu, hele, já nechceš už jít fakt jako nechat bejt, prostě se, nezdá se, že se trápí dost, jako, pojď, tady máš nějaký jiný svět. A najednou se teda začne on aklimatizovat v tom novém světě. Zvláštní je, že jsou v takové krajině, která je jako krajina toho obrazu, který si společně vlastně malujou, vstoupí do něj. A on se učí žít v tom světě, který přichází po smrti. Já jsem si to v první chvíli úplně neuvědomoval, protože věřím tomu, že pro spoustu lidí, kteří se na tenhle film dívají, že můžou mít jako různý typy reakcí. První si můžou říct, tak tohle je opravdová píčovina, přepnou to radši na nějaký, co já vím. Něco hmatatelnějšího, třeba porno. Druhý si řeknou, tak jako po smrti tak něco jako může být, jako. Ale tenhle ten film to neřeší. Jo, on potom opravdu prochází i nějakým tunelem a potom projde do tohohle toho prostoru. A mě první, co mě zaujalo, že jsem si říkal, to je zvláštní. Co se vlastně změní smrtí? Co se vlastně změní tím, že člověk projde branou smrti? Změní se povaha toho člověka? Někde Kant, Immanuel Kant, někde hrozně pěkně píše, že když projdete branou smrti, tak se vám otevře duchovní vidění. Vždycky by mě velmi zajímalo, co to vlastně je. Co to pro koho je? Co je duchovní vidění? Vidíte auru toho člověka, nebo měníte se nějak vy, nebo se vám opravdu jenom něco otevře v uvozovkách? Jo? A vy tam s ním procházíte na ten průvodce, ukazuje mu tam nějaké věci. Tam bych řekl, že to je o amerických kecech jako pouze, jo? Že on si v, to jsou v tom obraze, patlají tam po sobě tu barvu, ten mu říká, ten spadne někam do vody, ten chodí po hladině, že jo? Mu říká, já se tady utopím, ten mu říká, nemůžeš se utopit, protože jsi mrtvej. Prostě americký keci, jo? To vynecháme, to je ztráta času. Mně se tam vlastně jeví nesmírně zajímavý jeden moment, kdy ona, aby se nějak vyrovnala se ztrátou toho svého muže, do toho jejich společného obrazu namaluje strom a ten strom tam najednou je taky v tom jeho prostoru. A to je takový zvláštní moment. Je taky americký. Kdyby to dělal Buñuel, tak to určitě udělá mnohem méně okázale.
Jo? Udělá to daleko, řekl bych, zajímavějším způsobem. Ale přesto je to moment, ve kterým se poprvé ukáže něco, co na tom filmu je asi nejzajímavější. A já, vy jste určitě už to taky museli slyšet. Mě to v poslední době pár klientů vyprávělo do velkých podrobností. Dvojplamen se tomu říká. Jako, když se potkají lidi, tak to můžou být nějaký lidi. Chlap a ženská třeba, jo, jemu se líbí, jaký má prsa, a jí se líbí, jaký má konto v bance. Takže je to taková legální prostituce a můžou spolu prožít jako hezký život relativně. Jo. Ale v podstatě se vůbec nepotkají. Jako, on není konto v bance a ona není ty prsa, že jo, prostě, jo. Mezi nima nedojde k tomu kontaktu. Ale pak je úroveň vztahu, která je bytostná. I úroveň vztahu, která jde hlouběji, je mnohem intimnější a mnohem osobnější. A zdá se, že ten film naznačuje toto. Jo, že mezi těma lidma je jakoby, já jsem si to vždycky představoval tak, že fakt se ty duše jako domluví a řeknou si, tak my se spolu narodíme a schválně si se potkáme. Jo. Když mi to lidi vyprávějí, tyhle ty příběhy, tak občas toho má člověk úplně uší kůži, jo, co se tam všechno odehrává. A taky to, že zvlášť, když se ty lidi potkají, tak všichni, tak oba rovnou vědí, že to je ono. A každý na to reaguje jinak. Jo. Někdo útěkem, někdo útokem. Někdo ztrátou vědomí, někdo prostě, každý jinak. Někdo potom, když se s ním o tom bavíte a já se třeba ptám, a proč jste to zazděl? Jako? Vy přece sám říkáte, že víte, že to je jako ten váš doplněk. A on řekne, právě proto, to je strašně jednoduchý. To umí každý žít s tím, ke komu patří. Ne, opravdu už jsem ten argument slyšel. A můžu vám říct, že mě docela teda zaujal. Jak to může někdy takhle prostě člověk si to vlastně převrátit. Ale to je každýho věc. Ať si s tím každý dělá, co chce. Tady je v tomto filmu konstatováno, že se nejedná o nějaké jako náhodné potkání, ale že jsou to ty duše, které k sobě patří. Mimochodem, když potom sledujete ty teorie a zejména takový ty praxe, které kolem toho jako běží, tak mě na tom fascinuje. Skoro si myslím, že na tom něco bude. Že prý každý má teda toho svýho, ten dvojplamen, se kterým se potká nebo ne, jo? Protože vy se nemůžete potkat se svým partnerem v tomhle smyslu, pokud sami ten oheň v sobě nezažehnete. Jo? To samozřejmě nejde, to je jasný. Ale že prej ještě existuje takzvaný náhradník. To může stát, že prostě ten člověk, ke kterému patříte, že je tam buď nějaká komplikace, nebo to z nějakého důvodu nejde, nebo prostě se domluvíte, že spolu takhle nebudete žít, protože on už fakt má ty děti tři a jako manželku třeba upouštět nechce, což je celkem, jako, myslím, plně respektovatelný důvod. A tak je tam ten jako druhý, jo, který v tu chvíli jako kdyby záložní, jak řekl, jako záložní partner, prostě, jako je záložní padák, tak záložní partner. Takže ten film naznačí, respektive sděluje svoje přesvědčení, toto jsou ty dva. Jo, ne ty, který se tak různě míjejí a s který spolu experimentujou a mají spolu, já tomu říkám, ten pracovní, ten karmický vztah, jo, že když potkáte, někdy potkáte partnera a to se vám připadá na něm nejvtipnější, tak po 10 letech prostě je ten důvod, proč se třeba vraždí. Tak to není ten případ. Jo, tohle je takový to, že opravdu ty duše k sobě prostě patří. Dokonce i ten průvodce, který ho tam doprovází, říká, tak tohle jsem ještě neviděl. Tohle jsem ještě neviděl. Ale příběh dál se vyvíjí tak, že tenhle chlapík, ten Chris, se učí žít v tom prostoru po smrti, kde, jak říkají, tvoříte si ten svět sami a pokud jako už můžete vstoupit do dalšího prostornějšího světa, tak do něj prostě vstoupíte. Dokonce tam pak mluví s takovou dívkou, to mě velmi zaujalo. Ona říká, tohle je můj svět, to je svět, který jsem si vytvořila. A tamhle, tady máme každý tu svoji vizi a v ní vlastně žijeme. A tamhle je takový město a do něj se můžeme přesunout, když máme tu vizi společnou. Jo, když už vlastně nás zajímá ta společná vize. A on myslím má výbornou ještě otázku, a Bůh je kde? A ten průvodce říká, někde tam daleko. Volá na nás a diví se, že ho neslyšíme. Líbilo se mi, že možná po té smrti je to stejný jako v tom životě. No a
jak on se tam postupně vlastně zabydluje, tak se, jo, a ona pokračuje v tom životě čím dál beznadějněji. Děti mrtví, manžel mrtvej, ona tady sama, jako ztracená, opuštěná, marná. Načež průvodce říká, já mám teďka nějakou práci, ale seznámím tě s takovou dámou, která by s tebou chtěla mluvit. Jo, a ještě možná bych měl říct, že tenhle ten průvodce jeho, on ho potom, když je už ostřejší, tak ho pozná, je to takový černoch a je to nějaký jeho kolega z práce, jo, který ho on vždycky nějak jako respektoval. No a pak tam přijde taková letuška, taková šikmovoká letuška, a ta ho provádí svým světem. Tam mu právě ukazuje takovej ten svůj nějaký prostor, ve kterém se pohybuje. A jemu pozvolna dojde, a to jsou takový ty prostřihy na ty vzpomínky s těma jeho dětma, kdy on je s tou svojí dcerou a ona má přesně takový pokoj, který on teď tady vlastně vidí, který si tady realizovala, ačkoliv ona je letuška, tak on najednou si uvědomuje, že to asi bude ta jeho dcera, protože ten svět, ve kterém ona žije, je úplně stejný jako ten dětský pokoj. Je to vlastně totéž. A pomalu mu to dojde. A říká jí, a proč vy vlastně jako máte, proč vy jste tady ta letuška, tady máte to jméno Sandra nebo něco tam má. A ona říká, no, protože my jsme s tátou jednou letěli letadlem a tady ta Sandra se mu líbila. Jo, a jemu to docvakne, v tu chvíli vlastně ona už nemusí být v té jiné podobě a vlastně potká tu svoji dceru. Tímhletím způsobem se vlastně propojí s tou svojí dcerou. Je to velmi šťastný okamžik, který je narušený pouze jednou nepříjemnou událostí, že se tam vrátí tady ten průvodce a ten řekne, mám pro tebe nepříjemnou informaci, tvoje žena spáchala sebevraždu. A on říká, no tak to je v podstatě asi dobře, ne? To budeme pohromadě. A on říká, no, je vidět, že se ještě moc nepochopil, jak to tady chodí. Sem sebevrazí vůbec jako nechodí. Sebevrazi chodí do těch nejhlubších pekel a tam jsou úplně sami. Protože vlastně už ten akt, který udělali, je tam dostane. Jo, on je to vlastně obraz jejich, je to mentální obraz, takhle by se to dalo říct, jo, mentální matrice. Takže to vůbec nepatří do toho společného světa. A on říká, no, a co teď s tím, jako? A ono, to se nedá nic dělat, prostě. Jako, kdyby umřela nějak normálně, tak jste se takto normálně mohli sejít, ale takhle prostě ona je někde, kdo ví kde, a ty už ji nikdy v životě neuvidíš. A protože tento muž se nevzdává, a protože tento muž je optimista, a protože ho nic nezlomí, a kde je vůle, tam je cesta, tak řekne, tak já za ní půjdu do toho pekla, vemu jí za ruku a odvedu jí prostě a přivedu jí. Pak je tam právě strašně zajímavý prostřih, kdy je poprvé vidět, a to je to vlastně jako moment, kdy poprvé uvidíte, jako co je to sdělení, co je to jádro toho sdělení. Jo? Ona je po tom, co se podřízla, je v tom blázinci, říká mu, že tam vlastně, že se s ním nechce potkávat, že když ho vidí, takže jí to jako nezlepšuje stav, spíše na tom hůř a hůř. On zase furt jede s tím svým optimismem a v jednu chvíli poprvé naruší, řekl bych, svoje vlastní kliše. Přijde za ní do toho blázince s rozvodovýma papírama a řekne jí, hele, já už půl roku nejsem v práci, půl roku za tebou chodím každý den, tvůj stav je jenom horší, mám ten dojem, že když sem za tebou přicházím, že ti to nepomáhá, je to spíš prostě jaksi tragičtější a tragičtější. A tak tady jsou rozvodové papíry. Pojďme, ukončíme to, ať každý může jít svou cestou, ať ty konečně prostě můžeš teda žít tu marnost, pro kterou jsi se rozhodl. A já už tě v tom nebudu rušit. To je strašně zajímavý moment, protože to je poprvé, kdy ona, aspoň tak se mi to zdá, jo, kdy on jí přestane dotovat tím svým optimismem. Ona už není nucená furt jako tvořit další a další problém.
A tak prostě řekne, no takhle ale ne. Roztrhá ty papíry rozvodový. To oni potom slaví jako takový svoje výročí, jako druhý. Skoro okolností mám ten dojem, že na tohleto výročí zvláštní on právě zemřel, jestli si to dobře vybavuju. No, je to tak nějak, že jo? No a to se mu vrací. To se mu vrací. A ten jeho průvodce mu řekne, hele, tak jestli za ní chceš jít do toho pekla, tak teda půjdem. Tak půjdem do toho pekla, ale potřebujeme průvodce. Pak je tam výborný moment, kdy přijdou takový knihovny, tam se takhle ve vzduchu vznáší nějaký chlapík. Pro mě je to ten archetyp C.G. Jung. Jo? Myslitel, takový hluboký, něco mezi Indiana Jonesem a C.G. Jungem. Takhle tam prostě je, ponořený v těch knihách. Teď mu říká, jako, co si myslíš, jako byl jsi někdy v pekle? On říká, ne, v pekle jsem v životě nebyl. A jaký tam chceš najít prostě? A najdeš jedině, takže vlastně se s ní v tom srdci spojíš, musíš mít ten signál, aby nás to k ní dovedlo, bla, americký keci. Ale pak se prostě vydávají teda do toho pekla. Vydávají se takhle ve třech, ten průvodce, ten černý, který ho tam provází od začátku, pak tady ten, C.G. Jung, a náš Chris. Teď jako mají vstoupit do toho pekla, už je tam nějaký ten výtah, a jemu se najednou začne z nějakého zvláštního důvodu vracet vzpomínka na jeho syna. Že tu dceru to už objevil. A teď je tam ten syn, ten byl starší. A zdálo se, že syn byl takový ten typický případ, kdy ty americký rodiče na něj prostě vrhají svoje ambice, chlapec to nezvládá a všichni jsou z toho v hajzlu. Jako klasická Amerika. A ono už to dneska je u nás. Já jsem dokonce, představte si, zažil i případ muže, který trpěl anorexí. Vždycky myslel, že to je doména žen. I muži můžou trpět anorexí, když jako rodiče jsou hodně jako zakouslí. No a tady je takovej zvláštní klinč, kdy ten se zase vracejí zpátky do toho života, kde ten syn ještě žil. Ten otec mu říká, víš co, na té škole ti to nejde, tak prostě se na to vyprdnem. Ten mu říká, ale já chci jako vám splnit ty vaše sny. A konečně je tam určitá katarze, protože ten otec mu konečně říká, hele, možná, že nejseš taková hlava, jako jsou ty ostatní, ale tvoje srdce je prostě nesouměřitelný. Prostě síla tvýho srdce je prostě neuvěřitelná. A kdybych měl jít s někým do pekla, to jsi s tebou. Že ty seš pro mě chlap. A v tu chvíli si to uvědomí, že tenhle ten, co ho tam od začátku provází, sice jako v jiný podobě, je ten jeho syn. Jo, je to zvláštní chvíle, vlastně v něčem silná, akorát, že co je genium, jak je takový nesentimentální, tak řekne, no ale v tuhle chvíli ty tam s náma jít nemůžeš, říká tomu synovi. Jako proč ne? No protože on bude myslet na to, jak to máte vy spolu a ztratí kontakt na tu ženu, že jo. Tak to nějak akceptujou a pak jdou do toho pekla, jo. Jsou tam, mimochodem tenhle film dostal dokonce Oscara, myslím, za obrazový efekty, které jsou vlastně v něčem docela fakt zajímavý. Takže tam jdou, peklo, blablabla, zase tak trochu americký. Šlapou tam po hlavách lidí, jako zdá se, že v pekle je docela narváno. Takhle jsou tam jenom ty hlavy. Myslím, že je tam výborná scéna, kdy jak takhle šlapou po těch hlavách, tak najednou jedna z těch hlav, takovýma brejlema, řekne, synu! A tenhle ten Chris jako se zastaví a má dojem, že fakt mluví s tím otcem a říká, tati, jsi to ty? Co tady děláš? A on, synu! A on, počkej, ty nejsi přece můj otec. A on říká, pardon, já jsem si vás někým spalil. Je taková, jako je jedna z mála, opravdu bych řekl, jako okysličujících momentů. Načež jemu tam prostě jede vzpomínka na tu svoji ženu. Mám dojem, že to je přesně takový tenhle ten moment toho, jak ona je v tom psychiatrickém pavilonu a v tu chvíli se to pod nima propadne a někam prostě padají, až dopadnou úplně někam dolů. A Jung říká, výborně jsme tady někde ona musí být. A pak mu říká, hele,
máš asi tak 5 minut. Mu říkám, jsem 3 minuty. Když se s ní budeš bavit, máš asi 3 minuty. Jestliže do 3 minut se ti nepodaří s ní navázat nějaký kontakt, protože ona tě ani nepozná. Jo, ona je tak zavřená sama v sobě, že tě ani nepozná. Jestliže do 3 minut se ti nepodaří s ní navázat kontakt, tak tam odsud utíkej pryč, jinak prostě zešílíš, jinak neudržíš zdravý rozum. A on říká, a jak se to pozná, jako, že jsem zešílel, jo? Že už nemám zdravý rozum. A on mu říká, no, ten moment, kdy přijmeš její pohled na svět. Ten moment, kdy ty přijmeš její pohled na svět, tak prostě se rozluč se zdravým rozumem. On tam za ní jde, proběhne taková scéna, není se třeba zvlášť nějak přibližovat, je dost šílená a dost americká, ale v zásadě se zdá, že ona opravdu kromě svýho žalu nevidí vůbec nic. On říká, že je soused a ve chvíli, kdy zase on se k ní chce vlastně přiblížit a chce jí teda jako, aby si vzpomněla, a ona si i vzpomíná. Já jsem tohleto někdy zažil s některými lidmi, kteří jsou jako vážně duševně nemocní, tak právě v tom momentě, kdyby se zdálo, že by se tam probrala k vědomí ta duše, něco ličtějšího, tak se ten, tak ten člověk vyvine ty největší obrany, které tam jsou. A skoro bych řekl, že ty démoni, který mají, že vyvinou ty největší obrany. Takže ona tam začne křičet, začne dělat scény, ať jde pryč, takže on odejde. Tam na něj čeká C.G. Jung a on říká, měl si pravdu, mluvit s ní, čím díl s ní mluvím, tím je to šílenější. A Jung říká, doufám, že jste se aspoň rozloučili. A on mu říká, jasně, rozloučili, ale... A on říká, tak dobrý, tak pojďme, máš tam nahoře 2 děti a s nima můžeš krásně žít. A on říká, no, a to je pro mě vlastně podruhý, kdy se narušuje ten stereotyp toho muže. Kdy on podruhý říká, hele, víš co, ty asi jako vlastně nechápeš, jaký vztah je mezi náma. Ona je v hajzlu, já nejsem schopný jí pomoct. A já do toho hajzlu jdu s ní. Jung prohodí něco v tom smyslu, že to je jako pro velká pošetilost, a že mu v tom jako bránit nebude. Zatím byl v hajzlu jenom jeden, teď tam byl 2. A on jde do toho hajzlu za ní. Mně se zdá, jako říkám, ten film z určitýho, já bych řekl, že z 90% je prostě jako americký, hollywoodský, hodně pitomý, jo. Ale tohle mě tam na tom nesmírně zaujalo. Mimochodem je tam velmi zajímavý, že teprve v tu chvíli, kdy on přestane s tím svým, já bych skoro si troufnu říct, jalovým optimismem, když přestane produkovat jalovej optimismus, vezme svoji ženu za ruku a řekne jí, hele, ty seš v hajzlu, tak já budu teda taky v hajzlu prostě, jo. Tak budeme v hajzlu spolu. Je ten moment, který jakýmsi zvláštním způsobem mění tuhletu karmickou linii. Ona se prostě fakt úplně promění, jo. Oni se vlastně dostanou tam odsud pryč, najednou jsou někde, blablabla, a najednou jsou v tom svým vysněným domě a tam prostě jsou. Nesmírně zajímavý, jo. Já nevím, jestli jste si toho někdy všimli, nebo jestli to máte taky v životě, jo. A jestli ne, tak možná žijete na nějaký jiný planetě. Že toto je klišé, do kterého upadá neuvěřitelné množství vztahů, jo. Neuvěřitelné množství vztahů. Ona, abych to řekl takhle, on hledá řešení, ona hledá problém. On najde řešení na vyšší úrovni, ona najde problém na hlubší úrovni. Jo. V jistém smyslu je to skvělý. Jo, v jistém smyslu je to úžasná škola, ale když se na to podíváme, to říká někde Miles Davis, nevadí u kliše začít, ale je dost blbý u něj skončit. A mně se hrozně líbí, že tyhle ty lidi u toho kliše neskončili. Ještě je tam vlastně hrozně pěkný, tam ještě chvilku oni to dohrávají, ten film dohrávají to tak, že tam žijou spolu, že jo, vlastně, bez problémů. A pak myslím, ona říká, a je skoro lepší, že s ním přichází ona, líp se tomu věří. No a neskusíme to ještě jednou. A on říká, no tak, vlastně jako myslíš, že to znovu se nějak hledat? No, zajímavý dobrodružství, ne? Děti tady na nás počkají.
A on říká, ale tak víš, že máš pravdu. Vlastně, proč si to nedat ještě jednou? A pak je úžasná poslední scéna, kdy chlapeček takhle jako pouští si takovou lodičku u takového jezera. A najednou vidíte, jak od někud přijede jako jiná lodička. A ta prásne do této lodičky a normálně ji potopí. Ta se jako potápí takhle. A chlapeček takhle jako kouká a teď je jako holčičku krásný. Jako. On tak jako je trošku zaražený, ale pak se tomu taky zasměje. Ona k němu přijde, nabídne mu houšku se salámem. A jo, v Americe je to je sandwich. Jo. Nám někdo vyprávěl, že v hospodě byli nějaký Američani, kteří v životě neviděli guláš s knedlíkem. A normálně vzali knedlík, na něj takhle dali ten guláš, přiklopili to druhým knedlíkem. Udělali si z toho sandwich. Takže oni si vymění sandviče a máte pocit, že příběh začíná vlastně na novo. A mě pak ještě napadlo, že by nebylo ještě, že ta představa může jít dál, že opravdu pak ještě přitáhnou ty děti, že jo. Vlastně, když si řeknou, no, jak oni už se našli. Aby se jim nenarodili nějaký cizí. Museli povídat. Takže já jsem vlastně k tomu chtěl říct, že to, co mě zaujalo na tomhle příběhu, jsou dvě věci. Možná, že se, a slyšel jsem to tu již mockrát, jo, že lidi říkají, no, tak já to tady nějak doklepu, ještě pár těch let a pak budu mít klid. Jestli to tak je, tak Pán Bůh, ať to každému požehná. Jo. Jestli se žárovka vypne a skončilo to, ať si to každý užije nejlíp, jak umí. Ale stále je tu to riziko, že své povahy se nezbavíte ani po smrti. Svých programů se nezbavíte ani po smrti. Že stejně tak, jako tady na vás čekají naháněči, čekají i tam. Stejně tak, jako určitý druhy prostě sítí jsou rozpřežený tady. Stejně tak jsou rozpřežený i tam. Svým způsobem nevím, jako co kam a proč odkládat. To, když se na to člověk podívá z tohoto pohledu a připustí, že smrtí to nemusí končit, já vnitřně tenhle celý večer věnuji Vladimíru Kafkovi, že smrtí to nemusí končit a dokonce, že je dost pravděpodobný, jestli používáte selský rozum a koukáte se kolem sebe, tak odkud se to všecko bere, ten život? Zrovna teďka z jara, jo, když vidíte ten výbuch, tu detonaci, prostě tu explozi toho života. Odkud se to bere? Jako, někdo to někde kreslí, nebo? Konečně. Takže mně se na tom nesmírně líbilo tady to, že svoji povahu, svoji přirozenost člověk nese prostě pořád sebou. A jestli si myslí, že na tomhle světě je pro něj těžký nést vlastní přirozenost a že pak to bude třeba lepší nebo lehčí, takže se možná mýlíme, že je to možná velký omyl. A jak říkám, fascinuje mě tam ještě tady ten moment. Tady ten moment toho, kdy jsme chyceni v archetypálním rozhovoru tohoto typu, který mi sem nevyhovuje ani ženám, ani mužům. A ani těm ženám v těch mužích, ani těm mužům v těch ženách. Komplexně je to vlastně pakárna. Jo. Když muž se vzdá toho, aby hledal řešení, možná, že snadněji se ta žena vzdá toho, aby hledala ten problém. Možná bude vlastně klidnější a realizovanější. Tak to jsem chtěl říct teda o krevetách. Mě zajímá, co k tomu máte vy, protože tak předpokládám, že ten film víc lidí asi vidělo, než nevidělo. Samozřejmě já jsem z něj vybral jenom určitý linie, jo. Možná dokonce můžete mít i dojem, že je jako dezinterpretovaný, jo. Že jste třeba viděli film o něčem jiným a jste třeba očekávali něco jiného. To mě mrzí, to by mě mrzelo, ale... Pojďme spíše otevřít jakoby to, co pro vás na tom bylo, čím vás to oslovilo, jo? Nebo čemu na tom třeba nerozumíte, nebo co vám na tom třeba připadá jako kravina.
Já si myslím, že nějaká žena by měla říct, že to je kravina. Počkej na tu ženu. Tak to řekněte klidně vy. Mě by zajímalo, jak jste říkali, že duše si sebou berou nějakou část povahy nebo vlastností i po smrti. Jestli ta duše má šanci se zlepšit nebo změnit a co proto to duše můžou dělat? Já si myslím, že úplně, já si, ani nevím, jestli ta duše pro to může něco udělat, když tak o tom uvažuji. Ani nevím, jestli ta duše vůbec pro to chce něco udělat. A možná, že je to, já si vždycky říkám, víte, když přijde pilot a má řidičský průkaz na letadlo, tak stejně se ho zeptají, kolik těch hodin nalítal, že jo? A když on řekne, že má nalítáno prostě 200 hodin a vedle něj bude ten stejný pilot, který má 10 000 hodin, bude mezi nimi rozdíl nebo nebude? Já si myslím, že prostě bude. A myslím, že mezi nimi bude velký rozdíl. Jo, někde prý teďka udělali výborný výzkum, zkoumali pavučiny, který dělají mladí pavouci. Mladý pavouk prostě, když dělá pavučinu, tak je neuvěřitelně přesná, jo. On je až jako úpěnlivý v tom, jak to je dokonalý. Pak přijde starý prostě, zkušený. Nahodí dvě vlákna, jako pim, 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 prostě. A jde na pivko, jako. Proč, jo? Protože on už dávno ví, že nejde o nic jiného, než aby se tam chytla ta moucha, že jo? Jo, zatímco ten mladý hodně na to dbá, aby to bylo jako opravdu beagle-neagle. Proto se asi, já když jsem totiž poprvé uslyšel ten termín stará duše, tak jsem mu úplně nerozuměl, nevěděl jsem přesně, co se tím jako má na mysli, ale čím více pohybuju mezi lidma na této planetě, tak jsem přesvědčený o tom, že ten rozdíl tam opravdu je. Jo? Někdo je jako, někdo se rozkoukává, někdo žasné, někdo se učí, někdo vůbec nic nechápe. A čím je ta duše starší, tak tím je taková asi klidnější. Jo? A stejně si myslím, že ty fáze ještě, že to říkám jenom velmi jako nepatrnou část toho, o čem je možný vlastně mluvit. Jo? Protože já z určitýho pohledu si ani nedovedu představit, že by nějaká duše mohla být starší než nějaká jiná. Jestliže vesmír vzniknul nějak. Jo, jestliže to je jako stvořený z nějaký jedné podstaty. Ale myslím si, že ta zralost, to si myslím, že je asi to, jo, co dělá rozdíl mezi lidma. Ta zralost té duše. A to je, to se nedá prostě něčím suplovat. Takže já nevím, co pro to člověk může udělat. Já bych skoro řekl, že prostě čím míň pro to člověk dělá, tím je to lepší. Protože pak ta duše může úplně sama přijít s tím, co v ní je. Jinak člověk jako mladý pavouk prostě tu duši ani nezaslechne vlastně. Jo, jestli mi rozumíte, jak to myslím. Ale samozřejmě, že jako taky si občas kladu otázky, jak je možný, že některé velmi jednoduché věci je tak asi obtížný pochopit. Celkově. A tam budou asi ještě nějaký jiný zákony. Občas si říkám totiž, nevím, jestli jste to taky postřeh, že když je člověk sám, to je jako s ovcema. Jo, mě někdo říkal, že ovce je nesmírně inteligentní tvor, když je sám. Samostatný, bystrej, prostě velmi jako chytrý. Jo. A už jak jsou jenom dvě, tři, čtyři, stávají se z nich, prostě ty ovce právě. Nevím, jestli tady nepanuje nějaký takovýhle ještě zákon. Jung o tom mluví dost často, že jo? Že jsme vlastně vězni toho kolektivního vědomí. Tak jsou ty sekty vlastně vznikají, že jo? Lidstvo se taková... Já ne, jako sekty, že velká sekta. Potřebují někomu patřit, protože jako nemůžou být jako já, musí mít pocit, že někam patří. Je to tak? Je to tak. Dobrý večer.
Já jsem se chtěla zeptat, co si myslíte, že jste někdy absolvoval hypnotickou regresi, podívat se do minulých životů. A pokud ano, jestli vás to nějak ovlivnilo. Já jsem regresi absolvovala několikrát, poprvé s Markou Poučkovou, když jsem byla 20 let a hodně to ovlivnilo můj život, musím říct. A že třeba některé náboženství, tak jako buddhismus třeba reinkarnaci bere jako naprosto přirozenou věc, tak třeba katolická církev samozřejmě, když řeknete reinkarnace, tak je to zase prostě opět černá magie a tmářství a nevím co všechno. Takže já si myslím, že v těch hypnotických regresích se dá prostě mnohé odhalit, mnoho souvislostí. Já jsem tomu jako naplněná. Když třeba člověk se dostane do nějakých potíží a neví, jak s tím hnout. Jako myslíte, jestli to je jako dobrá terapeutická metoda? No, v podstatě někteří psychologové to používají jako terapeutickou metodu. Já jsem do toho šla víceméně jako ze zvědavosti, protože mě zajímaly zkrátka, jak živat tyhle ty věci mezi nebem a zemí. A pak, když se mi stalo třeba v životě něco, že mi vstoupil do života nějaký člověk, který mě začal jakoby hodně zajímat a já jsem si říkala, jako, co to jako má znamenat, tak jsem jako do toho šla, vždycky jsem tu odpověď našla. To je právě strašně zajímavý, přesně jo. Ale mně totiž přijde, že proto asi mě tohle nejvíc zaujalo na tom filmu, protože tam jaksi pro mě velmi názorně vystoupilo to kliše. A chápu, že člověk, který žije sám v sobě, vlastně to svoje kliše dost obtížně nahlíží. Možná, že všichni ostatní ho vidí perfektně. Ale jak ho má uvidět sám ten nositel toho kliše? Jo? Možná, že právě tyhle ty regresní pohledy na věc, ale někdy pomůžou i sny. Jo? Někdy, leco s vám může pomoct. Já občas si říkám, že kdybychom měli schopnost opravdu nahlížet na to, čemu se říká synchronicita, tak že bychom už jako žádnou další metodu nepotřebovali. Protože bychom to prostě opravdu uviděli, jo? A mohli bychom proměňovat ten svůj vibrační rámec. A v rámci téhletý proměny by se nutně musela proměňovat i naše synchronicita. Jo? Ale určitě, když se člověk podívá na nějaké svoje minulé životy, anebo když si 2 roky zapisuje sny a pak si to prostě přečte, tak může uvidět právě něco, co v rámci, často to bývá přesvědčení. Jo? Často to bývá to, o čem jsem prostě přesvědčený. Myslíme si, že to takhle je. A vůbec nechápem, že to jenom my takhle vidíme. Nikdo jiný to takhle nevidí, pro někoho jiného to vůbec není ničím podstatný. Ale nám se zdá, že to takhle, já nevím, jestli znáte tu knížku od Londona, že jo, Tulák po hvězdách, tam je to hrozně hezky napsaný, kde on tam z nějakého důvodu projíždí svoje životy minulý a taky mají všechny jedno kliše. Jemu vždycky najednou se udělá rudo před očima, konec. Jo, i z toho důvodu i ve vězení, jako v téhle inkarnaci, v tomhle zrození. A já vám musím říct, že občas mám pocit, možná, že je teda za vlasy přitažený, ale já jsem psycholog, já si to můžu dovolit. Nedávno mi říkal kolega v divadle, psychologové to jsou taky magoři. My na to máme i papír. Občas si říkám, jestli všechno to, co my považujeme za nějakou budoucnost, anebo za nějaký zrození, jestli nejsou prostě paralelní existence, které běžejí všechny zároveň. Úplně všechny běžejí zároveň. A člověk si jaksi jenom vybírá svojí pozorností, do který vstupuje. Ale mně tohle přijde jako zajímavá myšlenková hra, ale nejzajímavější mi přijde to, co říkal Buddha, protože když už jako člověk teda uvidí, že tady nějak jako je, a že je tady v nějakých kliše a že se tady něco točí prostě dokola, tak podle mě by ho mohlo časem napadnout i to, jak odsud odejít. Mně to připadá vlastně jako jedna z nejzajímavějších myšlenek. Jo. A proto mě tak zaujalo to, jak on opustil to kliše a oni už nemuseli se točit v tom, ale když se na to podíváte ještě z jiného úhlu pohledu, tak vlastně
oni vlastně dál nedělají nic jiného. Ona mu zase tu lodičku nabourá. Akorát, že už se tomu oba smějou. Podle mě to je ten rozdíl. Tam nejde o to, aby člověk dělal něco radikálně jiného. Ani nemůže. Co by jako mohl dělat radikálně jiného prostě. Ale dělá to jinak. To, co ho předtím, jako mu to pilo krev, tak najednou si říká, jejda. To je hezký. Už... A nebo řekne tý manželce, hele, už dlouho nějak. Už nechala moji lodičku prostě na pokoji. Neděje se něco. Takže jako, a já si myslím, že teprve tady tímhletím typem poznání je třeba možný skutečně si otevřít tu cestu dál. Do té doby se možná tady fakt motáme, jak ta veverka v tom bublu. Já jsem se teda s rouklostním ale narodila v kině. Babička prodávala v kině, takže jsem navštívala všechny filmy. Měla jsem takovou tu prioritu, že když byl film nepřístupný od 15, tak se zvedla židle takhle, když od 18, tak jsem stála. Takže já mám z filmů skoknutých spoustu a pamatuju si na film Trhák, jak se vlastně točí film. A pamatuju, jak jsem tam seděla a říkala, to je úžasný, prostě to by mělo se být nádherný pocit, jako zažít si to z té druhé strany, prostě dostat se k tomu filmu. A mi se to povedlo, jo, že mi prostě jednou sestřenka zavolala, vypadla nám klapka, potřebujeme klapku, takže já jsem se dostala k jednomu filmu, že jsem tam dělala klapku a co bylo neuvěřitelné, že tam je ta samá scéna, co je v tom Trháku. A já jsem se to potom dál uvědomila, že já jsem prostě začala hledat logiku, jak se tady to plní, jo, protože takovýhle příhod mám spoustu. A ve chvíli, kdy prostě mi ta logika byla vysvětlena, jak to přestalo fungovat. Kouzlo zmizelo. No. A oni dneska už ty filmy hodně často se točí, takže tam tu klapku úplně cítíte. To je ta výhoda. A jinak ještě rád chci říct k tomu filmu, že ten film byl hrozně zvláštní, ten, o kterém se tady bavíme, protože na mě měl vysloveně terapeutický účinek. Já jsem na něj začala koukat a já jsem brečela první půl hodiny, takhle když se otočili pohoutky, takhle mi slzy z očí, já jsem si vlastně uvědomila, že jsem hrozně dlouho nebrečela, že ve mně bylo něco prostě zamrzlého, zatuhlého. Co tímhle tím se uvolnilo, nevím, co to bylo a prostě šlo to ven. Až pak teda, když se vrátil manžel domů, a tak mě to bylo jako trapný, takže jsem se tam nějak jako pochlapila, srovnala jsem se, aby to nebylo jako, to co je tady, jo, jako, co se děje, jako, nebo prostě nechtěla jsem, aby mě takhle viděl, takže jsem se hodila do kuby, ale kdyby nepřišel, tak by to asi trvalo ještě díl, předpokládám. A nevím, čím to bylo, prostě něco se tam spustilo, ale ten film byl úžasný, já se děkuju moc, takže děkuju za to. A za terapii, na dálku, co nám Blaho řečila. Když někde zahynou dvě děti a první půl hodině a půlka, kdo by se nepoplakal. No i třeba nebrečela vůbec. Ta nechápala, jako, co se mi dělo a Alenka si poplakala až na konci. Jsem v jiných místech. Znáte knihu Moc versus síla? Je to taky rafraza Američná na Hawkins, tuším, že se jmenuje. A ten zastavatel je, že vlastně jakoby, má to jakoby rozdělený od nule do tisíce. Jo, jo. Tisíc má odhad, nula je jako náš začátek, že jo. A vlastně my jsme schopni, a tam on vlastně přesně specifikuje, jako kolik je, 25, 40, třeba lásky, nebo radosti, blablabla. A v podstatě teda jakoby úroveň lidstva je teď něco, byla pod 200, což je jakoby kritická úroveň. Tam je ego, že jo, tam se... Jo, tam jsou takový ty jako... Co je to za hodnoty, za jednotky, že jo? To je takový vytvořený prostě, tisíc má možná, nula je začátek, jo. Takže v podstatě na planetě může být to na těch tisíc hodů. Energetická, jako... Je to prostě udělaný také na naši představu, jak se zjistí, že jsou hodnoty, tak takže tam je třeba sebelítost, která má v podstatě nějakej sos, což je pod normálním řekou. Třeba láska, já nevím, 500, 540 úrovně radosti, 1800 je osvícení, 1000 jako už prostě to nejde co je. A zbyt mi zase jo.
chtěla jsem říct, že vlastně, jak jste říkala o tom, že vlastně jakoby se drápáme jak po řečičku, tak normální člověk, když jakoby nic moc tak jako nedělá, tak získá 5 bodů. Tak si představte, jak to dlouho strašně trvá, než my se k těm 8 dostaneme. Tak to fakt musí být tisíce životů. A on vlastně jakoby tam dává i jakoby návod, jak se dá spočítat nebo změřit, kolikrát jsme tady byli, nebo na cokoliv se zeptat, ale jenom na minulost. Jako docela zajímavá knižka na přečtení, ale právě si říkám jako dobře, dodrápem se teda za několik stovky tisíce životů, se někam dodrápem. To je pak. Jo, ale takhle někam nedám, protože já nemůžu jako... Já to nemusím být tak nezvěcný. A co je horší, tak bude vrší, ale potom nejde. Všichni už jsme vydrápali, tam bude nahuštěno. Tam bude nahuštěno. Takový jako chvíle, když si říkám, tyhle, to jako není pod seko. Já to vidím, že to trošku jako někdy jako smutný. Já nevím, já mám svoji takovou představu, že vlastně tohleto, o čem mluvíte, To je řekněme nejzazší stupeň božství, protože myslím, že ten příběh, který tady vlastně žijeme, je příběhem mezi nejzazší nerozlišeností a nejzazší rozlišeností. A my jsme v té nejzazší rozlišenosti. Jo? Z té nerozlišenosti postupnými kroky, ve všech mytologiích se to vždycky popisuje, v podstatě se jde přes ty jednotlivé rozlišení až k tomu člověku. Ten je vlastně jakoby nejdál, by se dalo říct, jo? Když je v tom těle, tak od tohohle toho je nejdál. Ale je zvláštní, že ta nejzasší nerozlišenost pro člověka je vlastně velmi děsivá. Je to podobné, jako když si představíte, že tady místo toho, že tady vnímáme lidské bytosti, vnímáme nějaké jejich energie, jo? Navzájem se nějak vnímáme, tak by tady byl šum anebo zrnění. Což tady vlastně taky je, to je ta nejzazší nerozlišenost, ale my potřebujeme mít tu rozlišenost, abychom v tom mohli žít. A to, o čem mluvíte vy, to je ten šum. A já si vždycky představuju, že vlastně z této nejzazší nerozlišenosti, těma postupnýma krokama, mně se líbí ta představa toho zrnění, že tam každý to jedno zrníčko prostě se tam takhle jako hejbe, že jo, jako by se řeklo úplně nevyspytatelně, chaoticky. A teď najednou z toho zrníčka se stane tady ten člověk, ta lidská bytost. A ona potom, skrz co já vím, tisíce, desetisíce, statisíce, to je vlastně úplně jedno, můžete říct jako cokoliv, tak se vrací zpátky, ale já si stejně, myslím, to je moje naivní představa, jo, že stejně se to potká někde v půlce. Že to nemusí být jenom, už, že se nevracíte už jenom do toho zrnění. Ale že se můžete vracet vlastně do toho, že on to někde říká krásně Jung, že tak jako člověk touží po tom božství, tak to božství touží po tom lidství. Proto k sobě hledají tu cestu. Proto vlastně v momentě, kdy vy v sobě něco otevřete, tak zjistíte, že to je opravdu, ale otevřený. Když to opravdu otevřete, tak je to opravdu otevřený. Ve skutečnosti. A to je proto, že to je takhle vzájemně živý. Takže to je moje představa. Jo, o té celé hře, jo, o tom navyšování toho potenciálu a o tomhletom. A já mám takovou jako legrační představu, že vlastně je to podobné, jako když ty rytíři nebo ty bytosti, co jdou za tím poznáním, jako kdyby seděli okolo toho stolu a vyprávěli si ty svoje příběhy. A potom najednou v jednu chvíli, a tím se potenciuje to vědomí, jo, tím dochází k tomu setkání a k tomu navyšování té společné zkušenosti. A potom najednou někdo řekne, ale hele, tohle už vlastně tady bylo a tohle to vlastně já už vím. A už nemají si co říct novýho. A tak znovu někam se seberou a jdou zase na ten quest, na tu výpravu. A to je ten Brahmův den a ta Brahmova noc. Jo, a potom zase, a to je ten život, takhle se zapomíná, takhle tady putujeme jak ty ovce nebo co já vím kdo, prostě to je jedno. A pak zase se jako sejdeme a zase si to vyprávíme. Jo, a tak se postupně vlastně jakoby zdokonaluje to dokonalý, jo? Postupně skutečně vlastně se, to je ten alchemistický proces, jo? Ty cizelace toho výhle, protože mně přijde, že, ale jako jak říkám, to je, že kdyby to božství nemělo důvod tady tvořit ten svět, tak proč by tady byl, že jo?
Ale takhle si to představuji, já se přiznám, že ano, mně se taky líbí ta představa, že člověk jako nějak se tady pinoží, aby se nějak probral. Ale já se vždycky kladu i tu druhou otázku. Proč to tomu božství stojí za to, aby ten svět tady jako tvořilo? Jestli to je jeho jako přirozenost, jestli je to jako když dejcháte, anebo jestli je to nějaký záměr. On se nuděl. Rozmar. To znamená, že se taky potřeba něco dozvědět. A možná, že ve chvíli řekne, hele, fakt mě už to stačí, jako. Tak pak budeme sedět u toho stolu a povídat si. Vyprávět si ty příběhy. Co kdo zažil. Co kdo zažil. On tím vlastně, že se jí vzdá, tak jí dává najevo to, že jí miluje, že jí chápe, že jí nechce dál trápit a v tu chvíli se to v její duši zlomí. A já jsem tam cítila jako její obrovskou úlevu, že se díky tomu může navrátit zpátky k životu. A vlastně po jeho smrti se ta scéna znova opakovala. A vím, že v reálném životě už vlastně v této fázi to třeba ten člověk si neuvědomil. Ale v té fázi, kde většina lidí prochází nějakou krizí a už je prostě na tom rozhraní s tou sebevraždou, tak opravdu jakoby, znám lidi i vím, že mě to pomohlo jakoby žádat vždycky průvodce i anděle o to, aby mi pomohli přežít to období, jakoby opravdu to přežít, až pak už pak to jakoby přejde. A k tomu, jak jste říkal potom o té jakoby kamě nebo násobnosti nebo jinak to nesla, tak já vím, že já i každý individ, který znám, podívám se do očí jako malým dětem a do nějakých těch 3-5 let to tam všichni mají, tak všichni jakoby víme to, že všechno je spravedlivý, že tady je úplně všechno spravedlivý. Zapamatuju mi obrovskou frustraci, že mi tady všichni říkali, že není, tak já jsem prostě v pohodě věděla, jak vám je, jako co si to nevěřte, ale je. A pak, že smrtí život nekončí a že vždycky všichni tady máme toho jednoho partnera. Tyhle 3 vědomosti jsem měla jakoby zakódovaný v sobě, nosila jsem v tom malička. Nikdo mi to samozřejmě nikdy neřekl, ale byla jsem si tím jistá a když jsem potkala takhle ty indigový děti, nebo jsem i s nimi třeba mluvila, nebo byla vedle ní, tak já úplně cítím, že oni mají úplně tu stejnou vibraci jakoby v sobě taky. A často třeba i praskly žárovky, nebo prostě tam tam blikaly světla po celých místnostech, jakoby jak ta energie jakoby souzní v tu chvíli. Takže jsem jenom tady to chtěla s vámi sdělat. Jo, díky. A tak to, jestli tomu rozumím, já tomu rozumím taky takhle, jo, jak vy to říkáte, možná jsem to řekl jenom jinýma slovama, ale že právě tam on jí konečně to nechal jako na ní, jo, že furt do ní netlačil ten svůj optimismus. Jo, ono je to totiž docela šílený, jo, zvlášť lidi, kteří jsou duševně nemocní, nebo nemusí být ani nemocný. Jo. Jsou prostě trpějí, jsou v nějaké situaci, kde opravdu jako hodně trpějí. A teď mají okolo sebe to okolí, který prostě jako nezvládá to, že ten člověk je prostě v hajzlu jako, a nejsou schopní ho nechat, ať je v tom hajzlu prostě, jo. Jako, a jenom, no on zase ne, no, nebo zase podívej se, no, jako, jo. To je vlastně ještě horší, jo. Jako, takže to se mi právě na tom hrozně líbilo, jo. To, že on jí prostě řekl, dobře, já už to vidím, že moje intervence, vlastně, že to jsou intervence, to, co on dělá, jo. Moje intervence jsou kontraproduktivní prostě, tak se jich vzdávám, jo, což je vlastně velký krok, jo, v určitém smyslu. Takže to, proto jsem to říkal, že jsem měl dojem, že to bylo poprvé, co se dotkli toho silného karmického uzle, který mezi nimi asi byl. Já jsem tuto zkušenost měla právě s tím jedním, jak měla schizofrenii. A já jsem jako věděla, že když mu nepomůžu, tak zemře. A věděla jsem, že mě to bude stát obrovskou daň, ale zároveň to vědomí jako bylo silnější, to, že když něco neudělám, tak umře a já budu muset říct s tím, že já jsem jakoby to, neudělala jsem nic pro to, abych zachránila ten potenciál, tu nevinnost, co jsem mě viděla. Takže jakoby tohle bylo vlastně silnější než to šílenství, který jakoby jsem pak dala na sebe. No. Což o tom je asi jakoby ta, taková ta láska a zároveň to potřeba zachránit sebe i ty druhý. Vy jste k tomu chtěla? Já hlavně to uplynul, že tady to bude jediné,
zvlášť, jestli řadíte optimismus a pesimismus do povahy duše, anebo jenom tu intervenci, teda nebo do povahy ega, anebo jenom tu intervenci do povahy ega. Klidně se ptejte dál, už jsem stejně zapomněl. Já jsem chtěla zeptat, jestli jste měli nějaký pocit, když jste psali ten text, jestli jste měli Jo, tak už jsem to zase zapomněl. Ne, pojďme vzít nejdřív tu první, jo. Já bych řekl, že to, co probíhá mezi lidma na téhletý úrovni, nejčastěji zrcadlí naší vnitřní nejistotu. Nevím, jestli znáte ty případy, když se třeba řešíte nějaký fakt jako velmi kritický období svýho života a třeba se rozhodnete, že ho budete řešit vztah zoufalej rozvodem. Pak se možná máte i tu zkušenost, že za váma přicházejí lidi a ty vám říkají, hlavně se nerozváděj, myslím na děti. A třeba se stane, že vy se teda rozvedete a že tenhle ten člověk, který nejúpěnlivěji vás přesvědčoval, je druhý na řadě. A za rok přijde a řekne, hele, já se nerozvádím, já to seru prostě, to nemá cenu. Jo? Takže já bych osobně řekl, že tady tyhle ty, říkejme tomu klidně intervence, protože jsou to intervence. Znamená to, v podstatě to znamená, nejsem schopen bez komentáře doprovázet tvoji cestu, anebo jenom prostě tady bejt. Musím ti do toho nějak jako mluvit. V podstatě to znamená, troufám si říct, že k těm zákonům, co jste tady vyjmenovala vy, že bych přidal ještě jeden. Všechno, co mi nejvíc vadí a co se mi nejvíc dotýká, nejvíc mě to irituje na tom, co ty druhý dělají nebo nedělají, to jsou moje slepý skvrny. Pokud nejsem schopen zvládat to bez intervence, bez nějakého komentáře a nechat volný prostor té druhé lidské bytosti, aby ve své autonomii existovala sama o sobě, pak to znamená, že toto nedopřávám ani sobě. Ale samozřejmě, že nedopřávat to druhým a přikrýt to dobrým úmyslem, neboť takhle se to přikrývá nejlépe, dobrý úmysl skryje leckteré svinstvo, tak to je vlastně, to je potom skoro jedno, jak tomu říkáte. Jo? Jung někde říká, vyjmenujte si všechny slova, které končí na ismus a máte tady archetypy. Máte tady démony vlastně. Máte tady démony, které prostě lítají v tom prostoru a můžete mu říct optimismus, pesimismus, kapitalismus, komunismus, prostě to je šovinismus, mačismus prostě a já nevím co, je to úplně jedno. Pardon? Naprostým. Je to příjemnější démon. Je to příjemnější démon, zdá se z určitýho pohledu. Ale v jistém smyslu, protože ono rozumíte, já tady nechci říct, že jako komunismus je špatný démon. Já jenom říkám, že je to démon. Jo? A jestliže člověk je schopen komunikovat s démony, pak je o to autonomnější. Ale jestli ho démoni vlečou a musí si kvůli tomu uříznout ucho, tak to může být jako, tak třeba už není úplně svobodný vůči tomu démonovi. Je to taky démon. Jo? Jako, věřím tomu, že Van Gogh by vám o tom leco zpovíd, mohl jako říct, jo. A nevím, jestli by vám řekl, že je tak nevinej, jo, ten démon. Já vám musím říct, úplně jste mi připomněli, protože v určitém pohledu teďka nedávno přišel nějaký chlapík, který vyprávěl něco o misionáři, protože jistý druh této nejistoty, té intervence se projevuje i v té misijní činnosti, že jo. A on vyprávěl, jak nějaký misionář byl u indiánů, teď někde na jihu, někde v té jižní Americe. A tam je to krystalicky vidět, jo? Jak oni s těma démonama umějí žít.
a jak my jsme ve vleku těch démonů. A teď on za nima přišel a povídal, budu vám vyprávět o Ježíšovi. Ježíš je úžasný, úžasná bytost, úžasný prostě mistr. Oni chvilku poslouchali a pak ten jeden říká, kdy jsi se potkal s Ježíšem? Kdy jsi s ním naposledy mluvil? On říká, já jsem nikdy nemluvil s Ježíšem. Nemluvil jsi nikdy s Ježíšem? Proč vyprávíš o člověku, se kterým jsi se nikdy neviděl, takže tvůj otec se s ním asi viděl. Ne, můj otec se s ním taky neviděl. Aha, tak otec tvýho otce, ten se s ním určitě viděl, tvůj děda, ten mluvil s Ježíšem. Ne, u nás nikdo nemluvil s Ježíšem. Aha, takže ty jsi nám přišel vyprávět o člověku, který ho nikdo nikdy neviděl. Prosím tě, proč? A on říká, Ježíš mi strašně pomohl. Já jsem měl velice obtížný období ve svém životě, když můj kamarád spáchal sebevraždu. A tehdy mi Ježíš nesmírně pomohl. Indiáni úplně zaraženě říkají, počkej, ty přicházíš ze světa, kde si sami berete život? Takové věci se u nás dějou. Už nám nic neříkej. Vůbec nic už nám neříkej. Rozumíte prostě? To jsou bytosti, které se dovedou pohybovat mezi démony. Protože je viděj, vnímaj, neignorujou je. Jo? Netváří se, že ty démoni neexistují. Prostě moc dobře to vidí. Navíc chlapík jim tam potom něco vyprávěl, ještě jak to u nás chodí. A při nějakém momentě se velmi rozohnil a rozhořčil. Zvedal hlas a křičel. A najednou ty indiáni říkají, proč ty zvyšuješ hlas, proč křičíš? Děje se něco? Je tady tygr? A on říkal, ne, rozčiluje mě tyhle ty věci, mě rozčilujou prostě, je to strašný, co se děje na tom světě. A oni, dobře, je to pravda, dobře, ale nezvyšuj hlas, přivoláváš démony. Rozumíte, jo? Bystrý, vnímavý, inteligentní bytosti označujeme jako primitivy, ale oni se nestrácejí v tomhletom světě. Oni se v něm prostě nestrácejí, protože můžete mluvit o něčem, co není hezký, ale nemusíte o tom mluvit hnusně. Jo, to k tomu není žádný důvod. Takže tohle bych řekl na adresu toho optimismu a pesimismu. Já si myslím, že to, co jsem řekl, je toto plátno. Je to zrnění. To je, myslím, pravá povaha duše. Protože nevím, v čem by duše... Já vím, že duše v jistém smyslu má osobnější, individuálnější charakter než duch. No, jako... Já bych řekl, že prostě, jakoby... To záleží přece na každém, jo. Jak nese svoji povahu a svoji přirozenost. To je prostě každýho věc. To. To bylo zajímavý, že jo. No. Jako pravděpodobně je to takový svět, ve kterém prožili celý život. Jsou tam furt, jako, a zdá se, že jich tam hodně. A mně se na tom ještě líbilo, že tam pořád přibývali. Celkem se ta plošina byla furt stejná. Taková ta plocha těch hlav. No, furt je tam vozili tam další a další. A vždycky tam, jako když hnízdí volavky na jezeře. Prostě znovu se tam vešli. A zase jich tam vešli a tam furt prostě tam byly další a další. To po téhle stránce teda vřele doporučuji film, který se myslím jmenuje Náš domov. No slávno, no. A ty jsi na něj myslela, no. Vy jste mi chytil tu telepatickou myšlenku. Vidíte to, jaká jsem anténa. No, tam je nesmírně zajímavý a to je vlastně něco, co člověk jako velmi nerad připouští. Že právě že prožíváme život v nějakém marazmu, v nějakém blátě, ale přitom vedeme život, který má jakoby prestiž. Jo, jako, když se díváte, jak žijou Evropani, tak jsou strašně citliví na svoji důležitost. Jako. Víš, s kým mluvíš? Jak to se mnou mluvíš? Prostě, jo, jak to? A tam je nádherný, to je taky těch prvních 10 minut, že jo? Prostě. Pan doktor, velice důležitý opravdu, jak říkala moje babička, že jo, jak u prdele vrátka, opravdu strašně důležitý. A oni někdy jsou fakt důležitý, jo, to člověk nemůže jako...
Ne, já bych je nepodceňoval, ty vrátka. Ale i se mi zdá, že jsou dobrý na tom místě, kde jsou. Jako jo. No a my to máme už na Hradě, že se nám to prochází. No a vlastně takhle ho vidíte, jak je důležité, jak je to všechno jako úžasný, a pak najednou umře, že jo. Prásk, a leží tam někde v blátě. Všichni od něj utíkají, křičí, že je sebevrah, že jo. A ještě je tam výborný, jak tam furt je tak jako prší a je tam takový prostě hnusně, ale napít se tam nemůžete, že jo, prostě, pokud nechcete pít bláto. A je to tam velmi vlastně silný a já si myslím, že právě tam bylo hrozně dobře ukázané, že to byl ten jeho vnitřní svět. Ale to byl jeho vnitřní svět prostě celý ten život. Akorát, že my vidíme tu část toho života, která se nám líbí, jako jo, se kterou se identifikujeme a my si myslíme, že to jsme my. A to svoje bahno a bláto prostě nechceme vidět, jo. To jako ne. To mají jiný. To jo, ty žijou v pěkný bahně. Jako. Fuj. To je hnus. Jako. My ne. My jsme v pořádku. A tam si myslím, jo, že jak říkám, dokud člověk není schopný bez komentáře a v klidu nechat druhým jejich vlastní svět, tak asi jako se mezi těma démonama ještě žít nenaučil. A tam je přece krásný, jak on se ten doktor dostane, že jo, už na tu druhou stranu a jsou tam ty krásný kluci, jako by to nedělé, a jak mu dají dopustit tu vodu, aby ho vlastně přinutili, aby držel hubu a poslouchal, aby se vlastně utěšil a sklidnil. No, tak to se mi strašně líbilo ten hanovat. Jo, já jsem nechtěl úplně to převexlovat na jiný film. Ale ta souvislost je tam zajímavá. Ta souvislost je tam jako fakt nesmírně zajímavá. A myslím si, že v tom jsou ty filmy stejný. Jo. Že vlastně to možná myslel ten Kant tím otevřením toho duchovního zraku. Jo, že velmi často si člověk vlastně vytváří tu představu. Mnoho lidí si možná ani nevšimne té smrti, protože ta představa dál vlastně běží. Jo, dál má tu kancelář, dál má tam za ním chodit, on jim dá ty razítka, tak prostě dovolím, nedovolím, jako. A možná to trvá velmi dlouho, než vůbec jako pronikne ta skutečnost až k tomu člověku. Ano? Já se teda vrátím k tomu filmu, ještě tam byl zajímavý moment, když ten průvodce vlastně jde s ním do toho pekla, ten Jung, jak jste ho nazval, tak říkal, trápení je energie, kterou potřebujeme k tomu, abychom mohli jít dál nebo něco takového tam bylo. A vlastně pak je ta scéna, kdy oni spolu mluví a on vlastně už tu energii svýho optimismu vzdá a vlastně ta žena předtím, než jakoby se přenesl do toho ráje, tak vlastně ona mu říká nevzdávej to, co vlastně on jí říkal, když byla v tom. No jasně. Takže vlastně on, až když spadl do toho trápení upřímného, ono totiž, víte co, z určitýho pohledu Jung tady tomu, ono totiž je, to je třeba moje kritická námitka vůči celému tomuhle konceptu toho dvojplamene. Protože ono často, když mi to lidi líčej a setkávám se s tím spíš z té úrovně, že ten druhý je jakoby právě ten organický doplněk. Že bez něj to jako nejde vlastně. A myslím si, že i tenhle film je tím, i přesně jak to říkáte vy, jo, že ono to často působí tak, že to, co dělá ten druhý, tak to nemůže dělat ten jeden. A zase naopak, Jung tomuhle říká, dokonce má výbornou stať, která se jmenuje manželství jako psychologický vztah. A tam vysvětluje, že v tomhletom vztahu, kdy jsou ty lidi takhle blízko a takhle na sebe navázaný, že není skoro možný, aby nedocházelo k tomu, že ten jeden zahrnuje toho druhého a ten druhý je zahrnovaný. Řeknu příklad debilní prostě. Chlap má peníze, tak zahrnuje penězma tu ženu. Jo. Ale samozřejmě v momentě, kdy sám by potřeboval být zahrnovaný, tak to jako takhle fungovat nebude. Že jo. Ona naopak ho zahrnuje třeba citem. Ale když by ona chtěla, aby byla zahrnovaná jeho citem, tak je to taky takový marný. Jo. A to jsou vlastně ty takový zvláštní jako propojený nádoby, kdy skoro nevíte, kde ten jeden začíná a kde ten druhý končí. A proto bych řekl, že pro tohle je velmi zajímavý termín. Mystická participace. Mystická participace, jo. Třeba u primitivních kmenů
tam je tuhle tu mystickou participaci možný velmi dobře pozorovat. Dokonce často to přežilo až do našich dob, akorát, že my už to nevidíme. Jo, oni třeba měli, vždycky, když ten kmen putoval krajinou, tak jakmile se někde usídlili, tak vždycky, aby mezi nimi byla přirozená překážka, řeka, propast, hora, něco prostě, něco, co oddělí ty dva kmeny, levá, pravá, černá, bílá. A ta mystická participace byla tak hluboko propojená, že třeba levá strana vypěstuje lepře, ale sní ho ta pravá. Jo? Ženy a muže se vyměňují takhle prostě. Jo? A oni tím jsou jako propojený jako organismus. Jo? Když vidíte třeba ty nejstarší domy, které jsou vykopané někde kolik tisíc let i v Evropě, tak jsou vždycky rozdělené na ty dvě poloviny. Ale takhle byla rozdělená i celá ta obec, celá ta osada. Jo? Ale my, protože jsme na tohle už dávno zapomněli, tak to potom přeneseme do těch vztahů. To znamená, že to je to, co jako je, jak říkám, moje námitka vůči tomuto vztahu, který je tady konkrétně namalovaný. Proto si myslím, že se potřebovali narodit ještě jednou a kdo ví ještě kolikrát. Protože ta skutečná alchymie musí podle mě vést k tomu, že tam budou dvě samostatné jednotky, které spolu budou zcela samostatně. Jo? Proto jako se mi zdá docela zajímavý ten symbol, kdy tito lidé vám často mluví o tom, já vlastně nevím, kde já končím a kde ona začíná. Jo? Oni jsou jak dvě, se to i říká, moje lepší polovina, že jo? To je ta moje lepší polovina. Jako, mně to přijde, že jsou to fakt dvě půlky, které jsou k sobě buď přitahované nebo odpuzované, to záleží na té konstelaci. Ale pro mě jako obraz opravdu vztahu, který bych považoval za svobodný, je osmička. Proto si myslím, že ona směřuje i k tomu nekonečnu, že jsou to dvě samostatné koule vlastně, dvě samostatné aury, dvě samostatné bytosti, které jsou propojené, protože chtějí. A tak prostě jsou spolu, nejsou na sebe navázaný, jo? Nejsou spolu propletený, nejsou jako k sobě jako nějak tak divně spolu prolnutý. Ale vlastně mají stále tu svoji autonomii. A když takovýhle vztah vidíte a je to relativně vzácný, ale taky se s tím občas můžete potkat, tak to je radost. Zatímco tady to má ten znak té mystické participace, proto to tam tak je, jako ta pumpa prostě, jo? On tlačí, ona ustupuje prostě. On přestane tlačit a ona může postoupit. To je fajn, ale řekl bych, že to je ještě furt malá násobilka. To je na vás, záleží, jakou máte trpělivost. A taky, jakou máte motivaci a kolik máte hypoték společných. A dětí, a co na to tchýně? Ne, já vám to řeknu jednoduše. Prostě samozřejmě, že se často stává, že jeden z těch dvou, řekněme relativně dřív, třeba dospěje k té samostatnosti. A je to těžká prověrka toho vztahu. Velmi, velmi těžká. Tady spíš bych se zase vrátil k té hypotéze toho filmu. Pokud jsou to ti dva, tak je to v pořádku. A pokud to ti dva nejsou, tak je to jedno. Ale to musí vám říct vaše srdce. To jako vám neřekne žádnej nikdo zvenku. Ale stejně vám musím říct, že doporučuji každému, když je v této situaci, ať se na to podívá ještě v obráceně. Pak samozřejmě s touhletou samostatnou jednotkou se většinou každý tak nějak identifikuje lépe, než s tím, co zaostává. Jo? Zkuste se na to podívat ještě v obráceně. Vy jste ta, co zaostává, a vedle vás je úplně v pohodě samostatná jednotka, která čeká na vás, až vám to dojde. Jo? Zkuste si to představit, jenom cvičně. Vím, že to tak není. Ale vždycky to pomůže, když se na to člověk podívá ještě z druhé strany.
Ale teď jsem slyšel příběh, který mě úplně nadchl. Přišli za mnou dva manžele a vyprávěli mi přesně takovouhle krizi, do které se dostali, kdy on říkal, že chce jinou ženu, že tuhle už nechce. A najednou se ukázalo, jak to mezi nimi ve skutečnosti je. A ona teda dala tu opravdovou ligu, že si právě uvědomila, protože podle toho poznáte, co je láska. To je to, že ona je schopná přijmout tu situaci. Ona byla schopná přijmout tu situaci prostě. A řekla, hele, moje láska k tobě nebude nijak limitovaná, když ty si budeš dělat, co chceš. A on řekl, vidíš to? Já jsem chtěl jinou ženu a já jsem ji našel v tobě. A to je ono. Jo? Tým, prostě. Takhle. Ale on si řekl, že bude tobě zvlášť na tu představu o ní a chvilku to trvá. Já vám do toho nechci mluvit, to je vaše. To je vaše projekce. Já vám říkám, co oni mě vyprávěli. Já jsem jim do toho ani nekafral. Já si myslím, že tohle to je prověrka s našimi dětmi. Jo. Celý život jsme vedli k samostatnosti a když se chtějí osamostatit, tak jim ji bereme. Jo. Přesně. Pro mě vlastně nejtěžší zkouška v životě byla, abych jim do toho přestal kecat. Že si myslím, že to nezvládnu. Jo. No. A navíc i pro vás to musel být krok dopředu, že jo? No. Je to, já si vždycky vzpomenu na to pořekadlo, nevím, jestli je starý arabský, že my jsme svoje děti naučili mluvit a oni nás naučili mlčet. Tak jo, tak přátelé, já cítím, že se dostáváme k závěru. Budha už se loučí. Když říkal minulé Honza, že to neznamená jako naschledanou, že jo, je to přátelský přistup blíž. A neměj strach. Já nevím, proč tohle gesto používají policajti, když zastavují auto. Možná to myslí taky tak. Jenom se to pak nějak zvrtne. Mají v sobě málo toho Buddhy, že jo? Tak má k tomu ještě někdo? Něco? Takovýho? Já bych měl možná. Ještě tam pán. Chtěl jsem se zeptat, osobnost číslo 1 a osobnost číslo 2 v rámci toho koloběhu, jak úplně do těch samých kolejí, prohlubuje se karma a tak dále. Jakoby člověk sejme tu osobnost číslo 1, aby se jako dostal dál, nebo? I v rámci tohle firmu, jo, oni v podstatě ale chod stejný model. No já tomu rozumím, jo, ale víte co, já si představuju, že osobnost číslo 2 je ta duše. To je ta, mimo ty kategorie, mimo ty rámce, mimo ten čas, mimo ten prostor, ona je opravdu jako právě bližší tomu božství. A osobnost číslo 1 se sice jakoby střídá, ale svým způsobem může opravdu zapadat do stejných kolejí, že jo. Když si to představíte, tak jako kočár, že jo. Kočár je to, co jede furt, koně se přepřáhají. Ale ten, kdo řídí ten kočár, je může mu vždycky třeba uštve. Pak je vymění, pak zase uštve, zase vymění, zase uštve, zase vymění, zase uštve. A to může jít do nekonečna vlastně, jo. Já si občas myslím, jestli to nemůže být i tak, jak říkal ten Miloš Forman, že tohle se děje dokola tak dlouho, dokud to, tu osobnost číslo 1 prostě, dokud se toho nepřesytí, dokud sama toho nemá dost. A v tomhle je ten vesmír velký. My můžeme zkoušet opravdu jako hodně pitomostí, než nás přestanou bavit. Jo. Ale já jsem tolikrát zažil, že sledujete prostě, jak si... Že člověk vidí všechny pitomosti jenom tu svojí ne, že jo. Ale potom, když se ten pohár naplní, tak se tam toho prostě víc už nevejde, no. Já mám na to tuhle teorii, jo. Že tou pitomostí vlastně člověk, nebo to nevědomostí, jo, to pohár té nevědomosti, on se vlastně naplňuje, my nevíme, jak je velký. Jediný, co poznáte vždycky s jistotou, že už se toho tam víc nevejde. Takhle si myslím, že to nějak asi bude. Proto ten život je zajímavý, jo. A není k němu návod. A když se bavíte s osobností číslo 1,
tak zjišťujete velmi často několik základních vlastností. A ta jedna z nejzákladnějších je nepoučitelnost, svéhlavost. Jo? Toho, dokud se nezačne vzdávat, tak to takhle furt běží. A 24 hodinovka. Můžu ještě jenom takovou druhou, jak my jsme byli o tom, o té neschopnosti lidský přijmout ty nepříjemné pocity těch druhých lidí, tak já mu byl novým vážem, kdo jedný písnice zpívá. A nářek se má poslouchat a neoparovat jak sloh, to je jako stručně řečeno. Ano, ano, ano. A potom je ten film, vzpomněl film Fontána. Jo, myslím, že jsem ho viděl. Arlovský nebo takový. Ano, ano, ano. Ten mi přišel taky artistnější, no. Takový jako... Bublinovzný. Ale to bylo jako víc, přece jenom se člověk měl víc čeho chytit. Ne, víte co, já bych chtěl říct úplně jednoduchou věc. Každý, a už jsme tady o ní mluvili určitě, každý má určitou úroveň svojí vibrace. Ta vibrace není nic, co byste musela tlačit druhýmu člověku, to je vaše věc. To je prostě úroveň vaší vibrace, jo, vašeho vědomí. Vlastně to, co tady bylo zmíněno, jo, 0 až 1000. Někde se člověk pohybuje. To je jeho vibrace. Samozřejmě, že může z 500 jít na 300, protože tam se nalézá jeho příbuzný. Může to udělat. Problém je jenom jeden, že tím se vzdaluje vlastně sobě. Jo? Pak může vyprávět, jo, to já jsem byl na 500. Teď jsem prostě, teď mám 150, no ale... Můžu vám vyprávět, jaký to bylo na té 500. Tam to bylo pěkný, tam vám je to hezký, tam se lidi drží za ruce, spolupracují. To všechno můžete klidně udělat. Ale co opravdu účinkuje a funguje, a myslím, že tomu se říká empatie a soucítění. Za A, jestliže sebe nepovažuji za idiota, proč bych měl považovat za idiota tebe? Za B, kmitáš na 300. Já můžu s tebou jít na 300, ale proč bych měl kvůli tomu opouštět svoji 500? Jak říkají vlastně, dokonce někde to v tom aramejském Otčenáši. Když vidíš někoho, že opustil společný rytmus, to neznamená, že ty musíš taky opouštět společný rytmus, ale můžeš ve skrytu jako sestoupit k němu, naladit se na něj, ale zůstat sebou. Jung někde říká, když dělám terapii, je to velmi nebezpečný řemeslo, protože vlastně moje vibrace se setkává s úplně jako nesourodou vlastně vibrací. Jo. A proto on říká, vždycky jednu nohu mám pod stolem a druhou venku. Jednou nohou jdu s tím člověkem do toho jeho světa. Ale nikdy oběma, protože když tam půjdu oběma, tak prostě nemám pro něj už co udělat. I to je ten důvod. Jo. Když vás prostě stáhne k sobě dolů, tak se akorát oba utopíte. To je všechno. Jako, nic lepšího se nestane. Takže když si tu jednu nohu necháte v té svý vibraci a tou druhou nohou půjdete do té jeho vibrace, tak mu budete rozumět, budete vědět, co on říká, ale on vás prostě nestáhne až k sobě dolů. Naopak, vy mu tím dáváte možnost, jak bych to řekl, vlastně pokud to uzná za vhodný, tak se vrátit zpátky do společného rytmu. Jo, protože v tom starém aramejském pojetí nepřítel je ten, kdo vypadl ze společného rytmu. Jenom takový člověk, který vypadne ze společného rytmu, může jako ubližovat druhému člověku, že jo? To nemůže dělat člověk, který jede ve společném rytmu. Ten kouká, jak být prospěšný, že jo? Jak být užitečný. Ale když vypadne ze společného rytmu, tak kouká, jak někomu nastavit nohu, že jo? A pak se mu to líbí, že upadnul, ještě mu třeba šlápne na krk, jako. Že se mu to líbí ještě víc, jako. Jo? Takže já to vnímám takhle. Pokud to, co můžete pro člověka udělat nejlepšího, je neopouštět svoji vibraci. Zůstat na ní prostě.
Nemusíte mu jí ani spát, ani nutit. A pokud byste měla dojem, že mezi váma tím nevzniká kontakt, což je klidně možný, tak mu opravdu můžete nabídnout jednu ruku. Já bych mu dvě nedával prostě. Jestli je to srozumitelné, co říkám. Je to srozumitelné, takže dává tomu člověku návrh, že ho rozumím. Ne, rozumět mu. Vůbec mu to nemusíte ani dávat najevo. To je úplně jedno. Jo? A protože vy, když vlastně zůstanete na své vibraci a vlastně naladíte se na něj, což není, to není těžký, když umíte vyšší matematiku, tak vy nemusíte zapomenout na vyšší matematiku kvůli tomu, že někomu vysvětlujete malou násobilku. V tom není problém, jako. V tom není problém. Problém je, kdybyste zapomněli na tu vysokou matematiku. Jo, to je to. Třeba celý dnešní dopoledne jsem strávila hustěním optimismu, protože jsem si člověka tady poslouchám, jak je to vlastně zbytečný, že jo? O to může dokonce být velmi kontraproduktivní. A můžu vám říct, že když mi pak ty lidi o tomhle vyprávějí, když vyjdou z těch hlubších depresí, tak říkají, že tohle jim lezlo na nervy úplně nejvíc. Prostě, jo. Úplně to vnímali v podstatě jako určitý druh násilí. Já jsem si dneska právě vyslechla, to je strašný, to no, no, no. To je, rozumíte, tam někdo leží, není schopný ani vstát z postele a vy mu říkáte, pojď se radovat, jako venku svítí sluníčko. No. Ale říkám, to je vždycky dobrý zamyslet se i nad hlavně nad sebou, jo, nad svojí nejistotou, nad svýma pochybnostma. Ano? Základ, že chtěl nějakou hračku nebo něco, začal se válet po zemi. Ten táta udělal to samý. Začal mít ten záchvat, začal se válet po zemi, protože dítě si to najednou uvědomilo a přestalo. No. Prostě, to je přesně ono. No jasně. Ukázat mu tu jeho úroveň, on si to uvědomí a všechno si to na druhou stranu. Že člověk může jít dolů, ale do určitý jako úrovně, jako jenom aby mu ukázal, no, přesně tak. Tím pomoc a přesně tak. Sebe, tím může zvednout. Přesně tak. A hlavně to nesmí být žádná jako hra. Jo, myslím si, že tohle je věc, která je skutečná. Já jsem právě, myslím, že už jsem to jednou někde říkal, já jsem měl takový případ, který mě v tomhle velmi ponaučil. Ke mně chodila paní, která mi vyprávěla od konzultace ke konzultaci, prostě vyprávěla šílený příběh, strašlivý příběh prostě. Já jsem jí vždycky jako nabil energeticky, že odcházela, vždycky přišla úplně zdrcená, odcházela jako nabitá, přišla ještě zdrcenější. Odcházela ještě nabitější. Já jsem si potom, pak jsem postřehl, že se někdy s konzultací s ní sbírám třeba dva dny. Jo. To pro mě začalo být jako nápadný. A druhá věc, která pro mě byla nápadná, že chodí ve stále horším stavu. A jednoho dne, protože já prostě naslouchám ještě, já tomu říkám, že to je ten můj zaměstnavatel, jo. Něco takovýho prostě. Jo. A jednoho dne takhle přišla, zhroutila se do té židle. Já jsem tak na ní koukal a něco mi právě řeklo, jdi tam s ní prostě. A teď jsem mi začal říkat, tak vy máte takovejhle život a já si ještě od vás beru peníze. Pak jsem se z toho rozplakal. A ona to bylo, přesně to byl ten případ. Najednou ona tak jako, úplně to, jsem měl dojem, že prostě mobilizace. Mobilizace prostě, terapeut se zhroutil, jako. Prostě. Co teď? Co budu dělat, jako? Nepřichází infuze, jako. Takhle jsme prožili hezký dvě hodiny. Naši šmá potom tak jako odcházela. A říkala, tak vidím, že vy máte taky problémy. A bylo to. A byla spokojená. Jako můžu vám říct, že kdyby to byla strategie, tak bych o tom tady vůbec nemluvil. Jo. Prostě bylo to pro mě určitý druh poznání, ponaučení. Jo. A hlavně to bylo velmi efektivní. Jo. Když jsme potom pracovali, už jako přicházela připravená, aktivizovaná, bděla. Jako. Už to nebylo jako, tady se sesypu jako, a ty domy napumpují pár deka energie. Jo. Tak jo, přátelé, já myslím, že asi to ukončíme. Celou dobu myslím na jeden vtip. Nevím, on možná vůbec nesouvisí tady s tím večerem, jo, ale stejně vám řeknu. Že je to poslední době mě fakt natchnul. Když Bůh řekl, budiš světlo, zvuk už existoval.
Mějte se krásně.